Osmihodinový program plný nejen alternativní muziky nabídl festival Kořeny ve Frenštátském domě kultury. Odpoledne začalo přednáškou s fotografem Tomášem Karafiátem o putování po Islandu. Pódium malého sálu patřilo i ostravské hudební formaci Na značky. Návštěvníci festivalu měli možnost občerstvit se také v čajovně v prostorách Domu kultury. Tenhle ten festival podle nás má své místo. Po letech jsme zjistili, že opět narůstá poptávka lidí potom znovu objevovat, řekněme, nové směry v hudbě. Pravda je, že v poslední roky té alternativě moc nepřálo a teď jsme moc rádi, že opravdu lidé se nám ozývají a mnozí nám říkali, proč už není taková akce jako Kořeny. Festival obnovili pořadatelé loni po 12 letech odmlky. Po 21 letech se tady vrátil skladatel a písničkář Vladimír Merta. Jako jeden z mála folkařů současné doby se vyjadřuje také k politice. Loni například v přímém přenosu předávání hudebních cen Anděl. Bylo to básnicky řečeno, že jo, nazvat Putina padlým andělem, co by za to nohavice dal, že jo. Ale já jsem měl ku podivu jenom dobré ohlasy a musím říct, že já jsem měl připravený úplně jiný proslov, ale nějak písničkáři jsou v neukáznění, sami sobě nerozumí, ani si neumí poručit, tak takhle to dopadlo. Luízo, Luízo, proč mi piješ krev? Na závěr koncertu vrátili diváci hned dvakrát Mertu na pódium potleskem a jeho vystoupení tak místo plánovaných 60 minut trvalo hodinu a půl. Co vás tady dnes přivedlo? Program a festival, protože zjistil jsem na internetu, že tady bude taková akce a jelikož na nás v okolí nic takového zajímavého nebylo tento víkend, tak jsme se rozhodli s manželkou, že pojedeme a užijeme si. Hlavně teda mě lákali ty kapely, které neznám. No zvědavost a tak nějak ty kapely, já jsem se na ně těšila. Všichni jsou zatím super. Rodina, co přivedlo, muzika. Muziky není nikdy dost. A dobré to. Během sobotního odpoledne a večera zahrála i hudební dua Okýbači a Půl jablkoň. Ten uzavřel festivalový program půl hodiny před půlnocí.